144 Alfa, dráha 24 volná a plán byl aktivován pod Alfa 356 a po opisu silnic volá Praha Info 1 Karel. Bude tam dráha 24 volná, podporka 356, plán aktivován. Momentálně v zóně bez zvláštního provozu, takže proti vzletu je možno přechod na 1 čaré patrák. Dráha 24 volná, 1, 1, 0, 4, 4, 8. Dráha 24 volná.